Jedna důležitá věc, kterou si strašně málo lidí uvědomuje, téměř nikdo, a to jsou důchody. To je věc, že stát se nikomu nezavazuje, stát nikde nepíše, že dluží někomu důchod, kdo bude pracovat celý život a odvádět peníze. A už vůbec nepíše a nezavazuje se, kolik, jestli na ten důchod dojde, kolik těch peněz vlastně bude. Proto je důležité, aby člověk si tvořil svůj vlastní důchod. Jakým způsobem se každý člověk zajistí na ten důchod, to už je vedlejší věc, tady záleží na tom, jaké má člověk povědomí, finanční gramotnost, kolik může odkládat každý měsíc, jaké má možnosti, jak vysoký má příjem a jaké má očekávání, kolik vlastně v tom důchodu bude vydělávat peněz. Zřejmě se stát postará, možná, to je spekulativní samozřejmě, z nějaké části, ale jak moc to bude stačit na to, aby člověk měl kvalitu života, jakou by chtěl mít, tak to je druhá věc. Na dnešní důchodce přibližně pracují 3 lidi. U mě to už bude zřejmě, že když budu v důchodovém věku, budou pracovat na důchodce přibližně 2 lidi a u mladších generací to bude ještě méně. Takže čím mladší člověk je, tím více by měl přemýšlet o svém důchodu a o tom, jakým způsobem se sám je schopný zajistit. Pro někoho to jsou nemovitosti, pro někoho to jsou akcie, každý podle toho, co umí a zná.